Tak já děkuji, děkuji za slovo, přeji všem pěkné dopoledne. Tak o čem tedy budu dnes hovořit? Chceme dnes si změn v právních předpisech od září tohoto školního roku. Všem povíme se také o úpravě rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, něco málo o aktualizaci metodiky Lex Ukrajina, který upravuje podmínky ve školství v oblasti vzdělávání žáků z Ukrajiny. Zmíním se také o aktuální úpravě statistických výkazů od tohoto školního roku. Pak si řekneme některé obecné věci, které se týkají podpory cizinců a podpory cizinců z Ukrajiny dočasnou ochranou. A zmíním ještě jednu připravovanou změnu právě v tom zákoně Lex Ukrajina. Tak v souvislosti s úpravou Lex Ukrajina, která je platná pod tento školní rok, tak byla prodloužena platnost vyhlášky číslo 250/2022 o jeden školní rok, to znamená do konce srpna 2024. Pro připomenutí, tato vyhláška zavedla, rozšířila možnosti jazykové přípravy v základních školách a v oblasti středních škol, středního vzdělávání zavedla nově jazykovou přípravu v obdobném principu, jako to bylo, jako to je na základních školách. Čili ta vyhláška byla prodloužena její platnost, to znamená, pro základní školy nepřináší nic nového, ale pouze prodlužuje tu rozšířenou možnost jazykové přípravy, to znamená určovat základní školy pro jazykovou přípravu již v případě, že má alespoň 5 žáků s nárokem na podporu právě v té oblasti jazykové přípravy. To znamená, standardně tam bylo 5% žáků cizinců, pro účely tedy podpory žáků z Ukrajiny to bylo rozšířeno na 5 žáků absolutně v absolutním počtu. Pokud se týká o střední školy, tak tam byla jazyková příprava také prodloužena na další školní rok a byl navýšen rozsah jazykové přípravy a nárok na jazykovou přípravu, ale o tom bude hovořit po dalším příspěvku kolegyně z oddělení z proboru středního vzdělávání. Čili v právním předpisech se nic zásadního nezměnilo, pouze došlo v oblasti vyhlášky k pokračování těch parametrů, které byly v minulém školním roce. Od září také jsme upravili rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, kde došlo ke dvou změnám. Ta první změna se týká pouze žáků cizinců, kdy bylo stanoveno, že místo druhého cizího jazyka je možno cizincům a pouze těm cizincům nabídnout výuku češtiny jako druhého jazyka, pokud je to v jejich nejlepším zájmu. Tam jsou dva parametry, jednak, že to se nabízí cizincům a jednak, pokud je to v jejich nejlepším zájmu. V tomto případě se tady jedná o povinný předmět, normálně druhý cizí jazyk, jako třeba němčina nebo francouzština. To znamená, že zde neplatí tam ty minimální počty žáků jako pro volitelný předmět, to znamená 7 žáků, kdybyste otevírali při volitelný, tak tam je podmínka 7 žáků. To zde neplatí, protože to je řádný povinný předmět. A druhá změna se týká všech žáků, jak žáků cizinců, tak žáků s dostatečnou znalostí vyučovacího jazyka. A to je jaksi výslovné uvedení v tom přehledu možností pro využití disponibilních hodin, že je možné je využít i pro zřízení volitelného předmětu, to znamená bez omezení ročníků, bez omezení tříd. A právě proto je vhodné tyto nevolitelný předmět vytvářet pro skupiny žáků napříč všemi ročníky, napříč všemi stupni. Tato možnost samozřejmě zde byla i dříve, ale my jsme považovali za nutné a důležité ji explicitně vyjmenovat a v tom výčtu možností pro využití disponibilních hodin ji extra zdůraznit. Pokud se týká, že se teda vrátím k té úpravě, k té náhradě druhého cizího jazyka pro žáky cizince, tak, jak jsem říkal, nejedná se o automatickou úpravu, kterou by měly školy nabízet v každém případě, ale pokud se to týká nejlepšího zájmu žáka, pokud to bude nejlepším zájmu žáka, tak potom je možno tento předmět nabízet. A samozřejmě škola to má příslušné personální a prostorové podmínky.
Důležité je, že se nejedná o podpůrné opatření, že ten vzdělávací obsah se toho třetího jazyka, druhého třetího jazyka, se nahrazuje bez vytváření individuálního vzdělávacího plánu. A zároveň se také ale nejedná o tu jazykovou přípravu, která je daná školským zákonem a která se hradí z rezervy krajského úřadu jako extra hodiny nad rámec mimo učební plán těch žáků. Pokud se týká obsahu předmětu, tak lze využít kurikulum češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání, které je zveřejněné na webových stránkách ministerstva i Národního pedagogického institutu. Pokud se jedná o to, jakým způsobem zařadit do předmět do ŠVP, tak je to možné například formou dodatku, případně vydat úplné znění školní vzdělávací programu. Je to záleží to, jakým způsobem jste zvyklí řešit úpravy školního vzdělávacího programu ve vaší škole. Obě ty možnosti jsou naprosto pořád. Jedná se v tom případě o běžný předmět, jako jakýkoliv jiný druhý cizí jazyk. To znamená, žáci z něj jsou hodnoceni na vysvědčení a zase, jak se zvyklí, buď známkou nebo slovně, jaká je praxe na vaší škole. Výuka je financována v rámci limitu PH Max, právě protože se jedná o klasický druhý cizí jazyk. Není to nic, co by stalo mimo učební plán. Takže například jazyková příprava, která je hrazená, jak jsem říkal, z rezervy krajského úřadu. A to všeho vyplývá, že i pro kvalifikaci vyučujícího platí úplně stejná pravidla jako pro všechny ostatní předměty. Jenom jsem ještě poznámka k výkaznictví. V těch výkazech byla odstraněna kontrolní vazba právě pro možnost nabídnout cizincům češtinu jako druhý cizí jazyk, která dřív tam možnost nebyla, proto to v těch výkazech bylo automaticky vyškrtnuto. Nyní tam ta možnost je zadaná a ta kontrolní vazba je zrušená, aby vám to neházelo jako chybu při členování výkazu. Říkal jsem, že byl aktualizována zákon let Ukrajina, to znamená, že jsme také v souvislosti s tím aktualizovali metodiku k tomuto zákonu, kdy od tohoto školního roku, od září 23, doporučujeme úpravu vzdělávacího obsahu u žáků dočasnou ochranou pouze v té adaptační fázi, to znamená, kde se vzdělávají ve škole, v základní škole České republice, méně než jeden rok. Pokud se vzdělávají delší dobu, tak již doporučujeme je zařazovat do běžného vzdělávacího procesu, do běžných tříd a vzdělávat je podle běžného školního vzdělávacího programu bez těch mnohdy i velmi významných úprav, které pro ně byly připraveny v té první adaptační fázi, to znamená přibližně toho jednoho roku vzdělávání v základní škole. Samozřejmě pokud ten žák přijde nově, tak pro něj ty úpravy jsou samozřejmě zcela relevantní a prostě v pořádku. U ostatních doporučujeme ty úpravy už co nejvíce mírnit a vzdělávat žáky podle běžných školních vzdělávacích programů. Aktualizovaná metodika je zveřejněna tak jako obvykle na portálu edu.cz v metodických komentářích. Jedná se o komplexní materiál, který zmiňuje veškeré stránky zákona z Ukrajina, které se týkají vzdělávání základních škol, respektive i pro ostatní druhy škol. Ten materiál je postupně aktualizován a změny jsou tam barevně zvýrazněny, aby se v tom byla pokud možno snadná orientace. Uváděl jsem, že se změnily, nebo byly doplněny, upraveny statické výkazy, které vyplňujete s účinností nebo s platností ke stavu 30. září 2023. Došlo tedy k úpravě výkazu M3 o základní škole, kdy ty změny se týkaly všech témat. Jednak byly doplněny nové položky vztahující se k jazykové přípravě. Pak se u všech žáků nově zjišťuje, zda mají dostatečnou znalost vyučovacího jazyka. To je tedy zcela nový údaj, který se doposud nezjišťoval. A to zjišťování vyplývá z novely vyhlášky o dokumentaci škol. A dále se u cizinců zjišťuje, zda mají nebo nemají nárok na jazykovou přípravu, to znamená, zda
jsou v základním vzdělávání do jednoho roku nebo víc jak jeden školní rok. A dá se zjišťuje, zda se této rizikové přípravy účastní, což může být velmi různý údaj. A je to důležité pro zjištění zájmu žáků cizinců o jazykovou přípravu a potom o další připádování těch parametrů jazykové přípravy. Zároveň také byl upraven výkaz o ředitelství škol, kde údaje doplňují pouze školy určené krajským úřadem pro jazykovou přípravu. Doposud tam byly údaje o jazykové přípravě vykazovány zpětně, to znamená, byl tam údaj o počtu skupin z toho distančních a počtu žáků z toho žáků vlastní školy, v daných skupinách pro jazykovou přípravu. Nyní se to doplňuje o stejné údaje, ale k aktuálnímu stavu sběru, to znamená k tomu 30. září. Čili budeme mít celkem jasný přehled o aktuálním počtu žáků, který se účastní jazykové přípravy a o kompletním souhrnném počtu žáků, které se této přípravy účastnili minulý školní rok. Já bych se ještě podrobněji vrátil k tomu prostřednímu bodu, to znamená nedostatečná znalost vyučovacího jazyka. Ta se definuje tak, jak bylo uvedeno i v metodice k vyplňování výkazu u tohoto bodu, že žák nemá ani základní jazykové, řečové a komunikativní dovednosti v českém jazyce, které odpovídají jeho věku. To znamená pro příklad, že nerozumí například většině slov a výrazů běžně užívaných v jeho prostředí, že nerozumí běžným pokynům učitele českým jazyce a že naopak ani sám nedokáže vyjádřit základní myšlenku v českém jazyce. A co je důležité, tak toto neporozumění a neplyne primárně z nějakého zdravotního znevýhodnění toho žáka, například z nějaké logopedické vady nebo třeba z mentálního postižení a podobně. Ty opravdu se jedná opravdu o nějakou základní minimum pro komunikaci žáka s učitelem, aby mohlo dojít ke vzdělávání daného žáka. Je to tedy údaj, který nevyplývá z nějakého jasného faktu, že obtávali bydliště nebo státní příslušní žáka a podobně, ale je to údaj, u kterého musí dojít k nějakému posouzení s každým jednotlivým žákem. To znamená, u těch žáků, které už jsou ve škole, tak to zřejmě škola umí velmi dobře posoudit, protože už s nimi komunikuje rok či více. U těch nových žáků, tam jsme doporučovali nějaký krátký, několikaminutový zjišťovací rozhovor v nějakém příjemném, neformálním prostředí. A jako podklad jsme k tomu připravili i podpůrný materiál, jak vést ten rozhovor, jaká témata volit, jaké by mohly být odpovědi žáků, které ukazují na dostatečnou nebo naopak nedostatečnou znalost vyučovacího jazyka. U těch rozhovorů o to zjišťování nejde primárně o správnost těch reakcí, jestli dokáže správně odpovědět na otázku nebo nikoliv, ale o to, zda ten žák učiteli a opačně učitel žákovi rozumí, a pokud tady ne, tak pak pravděpodobně nemá ty základní znalosti českého jazyka. Tady se jedná o nějaké maturující zjišťování, jaký je podíl těchto žáků a v čase, a jaký je vývoj v čase, to znamená, že pak můžeme nastavovat příslušná opatření k podpoře výuky češtiny u těchto žáků. Tak, pojďme tady dále na podmínky pro podporu vzdělávání žáků cizinců, které platí pro všechny žáky cizince. Tak jsou to věci, které určitě znáte, je to nároková jazyková příprava všemi do vzdělávání, která v mateřských školách probíhá v rámci té běžné činnosti mateřské školy, to znamená u žáků dětí, které má většího stupení dětí cizinců, tak vzniká nárok na skupinu pro jazykovou přípravu do 21 hodiny týdně, která je plně hrazena z PHMAX a bude toho samozřejmě probíhá jazyková příprava při běžné činnosti v mateřské škole. Po základní školy je to systémem určených škol, kde je maximálně 200 hodin jazykové přípravy za období 10 měsíců. V období, kdy ten žák se vzdělává jeden rok v základní škole České republice,
To znamená, ten žák může dostat tuto jazykovou podporu i v případě, že ji dostává jako dítě v tom posledním povinném ročníku v mateřské škole. Je financována plně z rezervy krajského úřadu. Podobně to je i u středních škol, kde jsou také určené školy a ten rozsah je 400 hodin v rámci teď tuším dvou školních let. Samozřejmě do těchto skupin lze nenárokově zařadit i děti a žáky bez nároku na jazykovou přípravu, aby se ty prostředky byly použity efektivně, a pokud tam ta skupina už je, tak není problém tam zařadit i další žáky, kteří jazykovou přípravu potřebují. Mluvil jsem o tom, že se upravil rámci vzdělávací program, to znamená, byla tam doplněna možnost výuky českého jazyka jako druhého cizího jazyka pro žáky místo jiného cizího jazyka. Je možnost zřizovat volitelný předmět pro jakýkoliv ročník, a to i pro žáky, kteří nejsou cizinci, ale mají odlišný mateřský jazyk. Samozřejmě jsou k dispozici aktivity Národního pedagogického institutu, to znamená překlady, tlumočení, adaptační kladnáři a podobně, o čem bude Helka hovořit ještě v tomto dnešním dopolední. Pak školy mohou využívat podporu projektu z Evropského sociálního fondu, to znamená šablony z operačního programu Jan Amos Komenský. A pokud už není další možnost, a žák má nějaké specifické vzdělávací potřeby, tak je možnost využívat podporu na opatření, a to jak v té části pedagogické intervence bez doporučení školského poradenského zařízení v rámci prvního stupně podpory opatření, tak i nějaké vyšší stupně podpory opatření, kde ale je nutné samozřejmě doporučení školského poradenského zařízení. Pokud se jedná o systémovou podporu žáků cizinců z Ukrajiny, tak kromě toho, co bylo řečeno pro obecně pro všechny cizince, tak je tady navíc ta možnost úpravy obsahu vzdělávání podle školního vzdělávacího programu pro žáky, kteří jsou v adaptační fázi. To znamená, jsou v České republice do jednoho roku, kde ta možnost úpravy záleží na rozhodnutí ředitele a ředitelky školy. A v podstatě nejsou tam dány nějaké limity a je tam podmínka, že to musí být samozřejmě v zájmu toho žáka. Hovořil jsem o tom, že tato úprava je doporučena pouze už od tohoto školního roku, pouze pro nově příchozí žáky nebo pro ty žáky, kteří jsou zde do jednoho roku. Existují a jsou možné úlevy, zvláště úlevy při přijímání žáků na střední škole, co o tom pravděpodobně budou říct kolegyně, jsou do středního vzdělávání. Je k dispozici podpora pozic ukrajinských asistentů pedagoga pro mateřské, základní, střední školy a konzervatoře, veřejných zřizovatelů či zřizovaných krajem, obcí nebo dobrovolným svazkem obcí, a to do konce školního roku či od září do prosince tohoto roku. Vy jste už, pokud jste měli o tu podporu zájem, vyplňovali zvláštní šetření, a aktuální informace je ta, že prostředky již byly převedeny na krajské úřady, které budou distribuovat postupně do vašich škol. Přehled té podpory pro jednotlivé školy jsme včera zveřejnili na našich internetových stránkách, čili se můžete podívat podle Rediza, jaké je množství prostředků a jaký limit pedagogických pracovníků budete mít do konce školního roku k dispozici. Bylo podpořeno celkem 645 plných úvazků, v celkové částce zhruba 101 milionů korun. Ta podpora se týkala přesně 510 škol, jak tedy mateřských, tak středních, tak základních škol, těch bylo samozřejmě nejvíce. Podle té směrnice, která tomu byla vydána, prostředky bude obdržet do konce listopadu, ale protože už jsou na krajích, tak se domnívám, že prostředky budou doručeny významně dříve do jednotlivých škol. A stejně jako to bylo v minulém roce, tak budete mít povinnost do konce února ve zvláštním šetření v tom samém principu, jakým jste o prostředky žádali, tak informovat o způsobu využití finančních prostředků.
A poslední bod se týká novelizace zákona Lex Ukrajina, připravované novelizace, kdy se předpokládá, že od 1. září příštího roku 2024 bude ukončena platnost některých výjimek přijatých v roce 2022. To znamená zvláštní zápis do základního vzdělávání základních škol, možnost zřizovat segregované třídy a bude ukončena platnost změn, možnost změn obsahu vzdělávání, to znamená pro školní vzdělávacího programu a také výjimka ze znalosti českého jazyka pro lidi z Ukrajiny. Samozřejmě část těch výjimek bude zachována, ale mělo by to být jenom pro nežitelé dočasné ochrany, kteří jsou v České republice do jednoho roku věku. Tady na tu změnu právě se připravuje, nebo jsme školy připravujeme v tom významném výdůrazném doporučení ukončovat úpravy školní vzdělávacích programů pro žáky z Ukrajiny, kteří jsou zde více jak jeden rok a uplatňovat je pouze u těch nově příchozích, tak, aby ten přechod na běžný způsob vzdělávání podle předmětu školní vzdělávacího programu byl co nejplnější a přinesl co nejméně problémů ukrajinským žákům. Tak, to je z mé strany momentálně 6 aktuálních novinek.